on the road again. Just can't wait to get on the road again. Life I love is playing music with my friends. Vítejte v Camp Parku Night Skies. Víte, jako co tohle z toho vypadá? Ne jako Camp Park, který tady byl založený za účelem toho, aby tady byl postavený Camp Park. Ale spíš jako že jednou se tady objevilo asi 30 bezďák přívěsů. Majitelé tohle pozemku je odsaď nemohli vyhnat, tak tomu řekli, že to je Camp Park. A bylo to no. Můžu ti pomoct? Budeš volit, že jo? No definitivně. A okej, dobrý. Víš, že je další důvod, proč teda k vás teenagery posílá výškam? Je to proto, aby váš hlas nemohl být slyšený, aby si jako nikdo neslyšel váš hlas. Oh, ona má gočk. Co to je za hluk, který tady, co to je jako za randál? To je Zoe, na její trumpetě. Na ní dávej bacha, je to potížestka. Malej gočk. Má asi tak 4,5 textury, ale furt to je malej pěkný gočk. Tony. V srdíčku mě hraje písnička regulárně, čověče. Jo no. Já si vždycky myslím, že lidi strašně jako idolizujou. Jo, jako je takhle jako ten nomádský styl života. Ale podle mě vždycky zapomínají na takový ty reality, jo. Že když potřebujete srát, tak musíte srát do kýble. Když máte hlad, hele, tak on nikde za rohem není McDonald, jo. Možná si ulovíte nějakýho vačnatce, pokud si z klacku zhotovíte dobrý oštěp. Nemáte světlo, takže místo vačnatce, omle, možná v noci ve tmě ulovíte vašeho souseda. Zdravíčko. Máš něco k jídlu? Ty jsi jeden z nich, co? Sorry, děcko, já nic nemám. Jako, hele jo, to není tak úplně pravda, jo, máš, ale je jenom 30% šance, že něco máš. Hele, na to, že jsme totální vandrák, bezděláci na cestě a máme kulový, tak $88, jo, k našemu jménu. Vaše pásky a dobroty jsou tady, pásky a dobroty. Tak $88, jo, který patří nám, který jsme teoreticky jenom z části ukradli, to není zas tak špatný. Nevedeme si špatně, chlapa. Proč ne? Ten plakát je, proč ho nenechat nevandalizovaný? On je napsaný, on je takhle designovaný modrým schématem, což znamená, že to jako znamená změnu a určitě to bude jako změna od pana prezidenta Tyráka a v žádném případě to nebude, víte co, víc toho stejného. Je to tady větší, než to vypadalo zvenku, no. Možná, že to přece jenom není zase takový bezďák park. Jako takhle je to bezďák park, ale je to takový ten bezďák park na úrovni. Takový ten, co má výřivku. Jo, to je jako, hele, když přijdete někam do zakrysenýho hotelu, jo. Hej, nejde ty prachy a já nezavolám cajty. Bodli tady chlapíka před dvouma dnama a nikdo nepřišel. Kvůli tomuhle se sem cajti fakt táhnou nebudou. Tak ty jsi ta slavná potížistka, jo, no, nemůžu se dočkat. Pokud to je zabezdělákovaný bordel hotel, jo, ale má dobrou výřivku, tak mě neříkejte. Díky, to je moje. Díky, to je opravený. Mamko, televize zase funguje, je to hotový zázrak. Přesně tak, zázraky se dějou. Tak mě neříkejte, že vaše mínění o tom hotelu se aspoň částečně jako nezlepší, jo. Jako já neříkám, že se z něj hnedka ve vašem pomyšlení stane 5hvězdičkový hotel, jo? Ale třeba z těch 0 hvězdiček, když se pošoupneme na 0,5 hvězdičky, tak proč ne? OK. Dobrý vědět. Totálně bych čekal, že ten zvonek bude něco, na co může tady Tomík kliknout. Tomík, to jsem já, víte? Nevím, proč o sobě... mluvím ve třetí osobě. OK, když jste na cestě, tak definitivně chcete vodu. A cereální tyčinku, OK. Odměna, zavolejte 9612, pokud máte informaci ohledně přenášeče brigádského rádia. To jsou ti teroristi, no.
Vandalismus. Podle mě nejhorší, co můžete udělat, je, když jste na cestě, je koupit si právě nějakou takovou sodu, ve který je jako ten cukr, jo, ten zucker, nebo nějaký ten džus. Víte co? Tady je normálně mrtvej, jo, to není mrtvej bezďák, skoro to vypadalo jako mrtvej bezďák. Hej, máš nějakou radu, co se cestování týče? Hudba se hodí na cestu, je to jako perfektní komplement na cestu, jako takhle na nějaký ten výlet. Absolutně v žádném případě ti nedám $10 za tvůj mixtape, který si někde ripnul z YouTube. Tak takový to jdete na YouTube, naklikáte tam takový to Nirvana, vyberete to video, který má dostupný jenom 360p, půjdete na takový ty pochybný stránky, co vám to skonvertují do té MP3, pak to vypálíte. Ano, vypálíte tu na tu pásku, přesně tak. Vypálíte tu na tu pásku, která existovala v roce 96, kdy YouTube ani nebyla myšlenka tamhle v hlavě pana Sergeje Ovečkina, nebo jak on se jmenoval ten chlápek, co založil YouTube. A budete to takhle tady vandrákům, jako jsem měla švihat za $10, to víte, že jo. To jsem včerejší. 4166, jo, říkáte, no dobře. Na tohle nemám čas. Prostě jako přiznej, že z něco šlohla. Já jsem to neudělala. Co se tady děje? Ona mě šlohla prachy z kanclu a pak chtěla za ně zaplatit svůj nájem. Já tvý prachy nepotřebuju, čeče. Máš nějaký důkaz? Co, kdo se žijí právník, ne? Nemám důkaz. Vypla mě sekuritní kameru, je to zločinec! Nech jí na pokoji. Tohle nemám zapotřebí, odsaď! To jsi nemusel dělat, víš to? Já jsem se o to dokázala postarat sama. Nepůsobilo to tak úplně. No, jako jo, ale jo, bylo to tak. Každopádně, vítej v kempovišti Noční obloha. Pokud miluješ mizerný přívěsy, tak tohle místo je na to úplně perfektní. Co děláš tam nahoře? Zírám na hvězdy, víš? Já vím, je to klišé. Hele, já myslím, že když by si stála na zemi, jo, tak na ty hvězdy, co jsou milion kilometrů od nás daleko, jo, co jsou od nás 3 světelné míle, bys viděla úplně stejně dobře jako z toho 2,5 metru vysokého přívěsu. Takže, jak si můžu pronajmout přívěs? Běž tam do kanclu. Ale ten majitel tě neuvidí zrovna dvakrát rád. Tak asi pozdějc. Jo, uvidíme se. Hej, nenech se něčím přejet, dobře? OK, tohle zase není potřeba tlumočit, OK, to jak si tady... Řekni, že mě dáš další týden! To tlumočení zatím probíhá docela dobře, protože podívejte se, jo. Já vás mám rád, vypadáš ztraceně, vydrž! Já vás mám rád, OK, vás, co se na tohle právě díváte, ale nemám vás rád dostatečně na to, abych titulkoval takhle dialogově vytížující hru, OK. To je na mě zase, Sonja, ta co je mrtvá teďka v té limuzíně, no, v tom kufru. Co tam právě teďka pomalu hnije, no, a je ve stádiu rozkladu. Potom, co jí ten úchyl zavraždil, to je skvělý. Jo, takže hod se musíte smířit s tímhle tlumočením jako kompromisem. A myslím, že zatím to probíhá dobře. Pokud se nepřekřikují dvě postavy, pak to začíná být problémový. Tam někdo ze mě už chcípnul. Tam už někdo je taky právě ve stádiu rozkladu jako... Tam už je právě někdo taky ve stádiu rozkladu jako Sonja, že jo, takže to je výborný. Zdravíčko. Hej! Máš nějaký prachy? Ne. Doufám, že se ti podaří dostat na ty hranice a tak. Jako mám prachy, ale ne pro... Sníst hnící jídlo. Mám jako prachy, ale ne pro tebe, kamaráde. $1000 odměna. Víte, kolik je $1000? To je o $1924 víc, než mám já. Tohle je 191, devítka, hlas z brigády. Tohle je váš papa baby. S tou sfixlovanou, s těma sfixlovanýma volbama, co teďka nadcházej, tak lidi chtějí, aby tyrant, teda tyrák, rezignoval. Ale ustoupí? No samozřejmě, že ne.
Proto, naši milí posluchači, musíte tomuhle muži a jeho vládě vzdolovat, jak to jenom jde. A teďka nejnovější žhavá certifikovaná pecka od naší nový kapely. Pamatujte, Papa Baby vás miluje. Danny, nechal jsi rádio venku, vypni ho, než nás všichni zatknou. Oh, dokonce $2,500, o čem to mluvíš? Víte, kolik bylo $2,500 v roce 96? To bylo tak 45 miliard, OK. To je ta inflatace, nebo jak se tomu říká, to není žádná legrace, to jsou velký prachy. OK. Ježíš, jak to bylo? Jsem v šoku, že si to pamatuju. Jsem v absolutním šoku. No, nemůžu se dočkat, až nás někdo přistihne, jak mu tady krademe. To zase bude zábava ve vysvětlování. Nemůžu se dočkat, to bude zase tu na švandy pro všechny zúčastněný. Existuje něco víc, co říká, že jsme v 90. letech než tenhle plagát. Haha, on je plešatej. A bože. Nikdy si nedělejte srandu z plešatých lidí, protože je dobrá šance, že budete plešatý sami, jo, tak za 23 roky. Mhm, ok. Víte co, čím méně přívěsů, na který můžu zaťukat, tím méně potenciálních problémů, který můžu způsobit, a s tím já osobně nemám žádný problém. Ale je pravda, no, že na hvězdy by se odsadí... Že na hvězdy by se odsadí dívalo pěkně, protože tady by nebyla taková ta poluce tou elektrikou, no. Chlape, ty miluješ život, co? Klidně se přidej! Můžu si s tebou zatrsat? Nikdo se mnou nemůže trsat, já jsem na úplně jiném levelu, ale jen si posluš! Víte co, no... Vidíš, nikdo není na takovým tanečním levelu jako já! Víte co, možná ten nomádský život není zase tak špatný, když se koukám na trsajícího Karla. Možná na tom přece jenom něco je, hele, kde se můžu tady vyspat zadarmo? Je tady vedle toho chlápka, je trošku kartonový krabice, ale on docela chrápe. Hele, tak to si budeme rozumět. Protože já normálně chrápu, jako kdybyste vedle mě spustili dieselový motor, to je nehorázný. OK, Sonja, to je mrtvá, nemusíme si... To je bezďák! Nemusíme si ji připomínat. Sorry, ale nemáš... Nejlepší, co můžete v životě udělat je, jo. A je to taková věc, která dá všem vědět, že víte, jak to chodí a že má to všech pět pohromadě, je požádat o peníze někoho, kdo očividně na tom je viditelně hůř než vy. Jestli jste někdy viděli Black Books, tak to je přesně ta situace, kdy Bernard potřebuje si zavolat a žádá bezďáka, co tam žebrá na ulici o $5 z jeho klobouku, no. Víš, že se můžu vyspat? Tady je kartonová krabice, ale musím tě varovat. Já docela chrápu. Už je to bylo řečený, no. Hele, $121 je $121, potenciálně možná. Jelikož Bůh ví, co to za prokletý bordelsoňstvo nás bude čekat na cestě před náma, jo? Ty nevíš, kam jdeš, co? Tam samozřejmě, že nemám nejmenší ponětí, kam jdu. Pokud si chceš pronajmout přívěs, tak běž po těch schodech napravo a promluv si s majitelem. Jinak najdi toho tancujícího chlapka. Nechci žádnou bezďák krabici, OK? Já jsem neukrad $40 jen tak pro nic za nic. Abych spál vedle zablešenýho, zahmizenýho bordel bezďáka, OK? Co chceš? To je tohle za místo vůbec? Já tady mám přívěsy, ve kterých můžeš spát, pokud vás prašule! To nabízíš? Cink! Já jsem přímo tady! Nemohl jsem odolat. Mám tady přívěsy, ve kterých můžeš spát, pokud máš prašule, tak mě neser a nezvoně na zvonek. Cink. Já už jsem se lekl, že mě to tlačítko seberou. Ty musíš milovat svoji práci, co? Ten za $25 bude stačit, protože víte co, když se na to podíváte,
Čistě z toho ekonomického hlediska, tak máme míň peněz, ale furt máme víc peněz, než když jsme přišli do téhle lokace, což já beru jako velkou výhru, okej? Má to dobrou atmosféru. Jak říkám, já jsem velký fanoušek tohle cestovatelského žánru a jsem rád, že víc her ho začala adaptovat. Kdo je tam? Hej, zbuď se, pohoď, buď se mnou jako vegetit. Tak jo, Zoe, jdeme vegetit. Jdeme zírat na hvězdy? Ale já nebudu líst na žádný 2,5... Jsem tady nahoře! Já nebudu líst na žádný 2,5 metru vysoký přívěz, jenom abych viděl na hvězdy, jo. Na to zapomeň, já jsem obézní, pospěš, no jo, říkám ti, že jsem obézní ženská, to nejde tak rychle. Chlapi, to jsou ty ženský, nemám pravdu, se jenom na otravu, nemám pravdu. A, divím se, proč jsem většině v životě sám. Jak se vede? Ty nemáš žádný marshmallowy, co? Co ráč? Ptám se na to každýho. Každopádně, je hezký tady mít někoho normálního. Jsi na cestě už dlouho? Na začátku léta jsem odešel z domova. Já jsem vypadnul z Petrie, víš, jako ty. Táta si myslí, že jsem na velkém výletě, ale pravdou je, že už nemám v plánu se domů vracet. Viděl jsi vůbec, jak to vypadá na hranici? Byla jsem tam spoustukrát, je to tam docela děsivý. Se všem v tou ochranou. Cestovala jsem sem s tátou pro práci nebo něco. Co tvůj táta dělá? Pracuje pro vládu, nic velkýho. Myslíš, že to zvládneš? Já ti nevím. Asi to prý z nás zvládne jenom tak procento těch, co jsou to pokoušej. A víš, co se stane těm ostatním? Buď to jámy, nebo něco horšího. Počkej, jámy? A tam, kam posílají ty děcka, který si myslí, že chtějí zdrhnout přes hranici. Dělou se jim tam příšerný věci a já doufám, že sama to nikdy nebudu muset zažít. Tečka. Pojďme změnit téma. Proč si pustíme trošku muziky? Jo, proč si ona tom myslá doslovně, že si zahrajeme muziku? Kéž by mě někdo pofoukal můj trombon. Zahrajeme si to takhle Bella Ciao, to jsem hrál každou chvilku. Víš? Neboj se, zkus to, ježiši. Nikdo mě neřekl, že ta Lara bude Guitar Hero. Rozzenej talent. To nebylo špatný. Teď to zkusme s troškou doprovodní hudby. Jako jestli budu muset tady hrát rock band, jo, a ještě do toho tlumočit titulky, no tak to jsme pěkně na mydlení, vážení, doufám, že si to uvědomujete. Měla bych si to nahrávat. No co, když už tlumočíme, tak tlumočíme pořádně, okej? Okej, rychlejc! Mohli mě z toho bránit se? To je výborný, jo, když někoho vnutíte dělat něco, co očividně neumí a pak se mu za to smějete, no. To je jako vždycky donutí toho člověka, aby vás měl pak strašně v oblibě. Jako mám písničku v srdíčku, jo, ale místo písničky to je spíš jako když... Jsou tři ráno! Jo, koukejte to, že jako za váma přijdu! Je to spíš jako kocour ve tři ráno, když tam brouská právě v noci v ulici. Opa, vypadněte do Úsvitu a už se nikdy nevracejte, je to jasný! To bylo skvělý. Kdy tě kvůli mě vykopli? Z toho si nic nedělej, stejně jsem měl v plánu se zdekovat, ale jenom mě líto tebe. Chceš jít na cestu společně? To je pěkná myšlenka, ale myslím, že se potřebuju vydat po svých. Je to pro mě důležitý, víš? Okej, jak myslíš? Díky za pochopení, ale stejně by to byly akorát dvě pusy, co jsou potřeba krmit. Víte, kolik toho sežeru já? Já sežeru za tři, okej?
Asi bychom měli začít pakovat, co? Pakovat, pakovat. Tak hodně štěstí. Jo, a tohle je pro tebe. A jako památka na tenhle moment. Pěšky to bude stát zdraví. Víte co, po minulém stopování bych stopování chvilku nechal ležet jako bokem. Proč ne? Můžem si to dovolit. Když už jsme v té přírodě, tak trošku nějaký to kilečko schodit, nemám pravdu. Udělejme něco pro naše zdraví. Jako byl jsem v šoku, no, jak strašně to skočilo po tom prvním stopnutí. Jsem čekal, že budeme právě z té cesty už dívat kousek po kousku, ale mezi tím začátečním bodem nalevo a právě mezi tímhle trailer parkem, kde jsme byli teďka jako docela velký skok, no. Já ani netuším, jak dlouhá je tady videohra. Ono opravdu je jako procedurálně generovaný do nějaký míry. Má to jako několik konců a tak. A jenom chci, aby jsme byli na stejný míře, nečekejte, že to budu hrát víc jak jednou, okej? Okay? Jenom aby jsme předešli jakýmukoliv zklamání, říkám vám to na rovinu, okej? Okay? Protože ono většinou jasně, jsou tam nové věci, ale ten základ je stejný a jako je to potom docela, Jedno z nejhorších rozhodnutí, co jsem kdy na svém kanále byl, udělal, bylo, když jsme hráli ten remake Resident Evil 2 a rozhodl jsem se právě, že budeme hrát jak Leonův, tak Claireův příběh. Jenže ono se pak ukázalo, že jsou téměř identický až na malý změny. A já jsem, člověče, byl pak úplně komentářem, tak úplně zbankrotovaný. Já jsem byl úplně tak na komentářovém informačním dni. Pohřešování teenagery, pokud máte nějaké informace, zavolejte 55555 okamžitě. Že potom jsme instalovali mod, kde Mr. X byl nahý jenom v trenýrkách. Bavili jsme se o Claireových vaječníkách, jako bylo to zoufalý, ne, že ne, jo. Takže od té doby jsem dvakrát tak zdrženlivý, když dojde na znovuhraní her, které jsou podobné, ale mají tam jistý změny. Mimochodem jsem rád, že jsme zašli do téhle bažinatý... Já jsem chtěl říct, že to vypadá jako nějaká bažina, ale ono to je feťák doupě, no. Což jako feťák doupa, to jsou vždycky dobrý místa, ve kterých se nikdy nikomu neděje nic špatného, jo. Takže když na nějaký feťák doupě narazíte, tak vůbec se nebojte do něj vkročit. Určitě se vám nic nestane, okej? Okay? Podívejte. A i kdyby, jaká je šance, že se vám něco stane? 50%. Buď to se to stane, a nebo se to nestane, okej? Okay? Jiný varianty neexistujou. Jo, ale je to částečně bažina, no. Bordel bažina, no. Tak schválně. Já nesnáším rybaření. Já jsem to říkal několikrát, ale rybaření je jako kdybyste z relaxování udělali práci. Nedovedu si představit nic lepšího, než když chci relaxovat, a u toho musím něco dělat. Tomíku, ale ty nechápeš podstatu rybaření. Víte co? To je dobře. Některé věci je lepší nepochopit na tomhle světě. Ta hudba mě mimochodem uklidňuje. Pojďme těm feťákům krás prachy. Vůbec nás nebudou chtít do toho dvakrát potom rozřezat na malý kousíčky a použít nás jako návradu pro ty rybky. Proč ne? Proč ne? Nemám pravdu. Co by se mohlo stát, no ne? Jsem rád, že ta hudba je uklidňující a relaxační. Díky. Ale ne. No tak možná, hele, ty hadry nemusíme nosit pořád. Ale meleš kraviny, myči. A teďka buď ticho, už je čas na Soninu show. Zajímalo by mě, co si na sebe vezme dneska. Já to mě jaký, možná ty růžový šatičky? Okej. Okay. Slyšíš to? No vy dva máte teda mimochodem úplně perfektní periferní vidění. To není ten úchyl, co jde po Soně, že ne? Ne, je to jenom jaký, to je nějaký stopár, zavaž ho. Výborný. Vy dva jste mě chyběli, no, s toho dima. Říkal jsem ti, že není mrtvej. Měl jsi pravdu, dloužím ti 5 babek. Teďka je nemám u sebe, ale splatím ti to, hnedka jak to děcko okrademe. Potkal jsi teda, Miče, výborný. Kde to jsem?
Tohle je stanovo a moje jako útočiště. Je to tady pěkný, nemyslíš? Drž hubu, Miči, naval nám prachy, děcko. Jo, všechny tvoje prachy. Nemám prachy, sorry, totálně jsem je ztratil. Těch 116 dolarů, to je čistá náhoda. Vypadá to, že tady máme drsňáka, Miči. Možná mu budu muset ukázat bestii. Hej, slyšíš to? Bestie, teď ho prohledej, Miči. Jestli mě okranete o všechno, vy zatracený voušoustové. Jste normálně husa, nám sneslo zlatý vejce. Vy parchanti. Takže to děcko mělo prachy, to je, viď? Dobrá práce, Stene. Díky. Prosím, já se chci jenom dostat přes hranice, prosím. Miči, normálně z toho řízku tu mě bolí uši. Ukaž mu besty. S radostí. Hej, pojď. Máme práci, co se týče našeho vyšetřování. Jde tady o život, malý soni. Tvoje pravá noha se jmenuje Bestie? Připadám si jako, že tady šílim, Miči. Jo, to já taky. A pokud to brzo nerozlouskneme, tak bude už příliš pozdě. O čem to mluvíte? O čem to mluvíte? Ticho, kamarádičku, nebo ti zrovna ukážu znova Bestii. Jo, drž klapačku. Dovol, aby tady rozpěláci se bavili v klidu. Ale já myslím, že vám můžu pomoct. Děcko, někdo chce ukončit Sonin život, víš, ta slavná reportérka? Jo, a my pochybujeme, že nám s tím dokážeš pomoct. A já jsem jí před chvilkou potkal, možná vám můžu pomoct. Stane, pamatuješ, co jsme slyšeli v tom bulvárním, co jsme četli v tom bulvárním magazínu? No jo, ona přece v limuzíně měla děcko, zvedni ho! Uděláme s tebou domluvu, děcko. Pomož nám a dostaneš zpátky svoje prachy. Tak jako mám na výběr. Snažíme se zjistit, kdy ten vrah jako hodlá zoutočit. Máme nějaký jeho dopisy a tady různý věci. A někde, kdy hodlá zoutočit, bude napsaný v těch věcech. Prostě to víme. Jo, OK. Dneska je výročí Loliny smrti. Přesně za 2 roky. Vykonám svoji pomstu. Víme, kdy to bylo natočený, Stane? Jo, někde v 94. 1979. No, june 6. Kolikátýho je dneska? No tak dneska je 13. takže pokud vykonal svoji pomstu, tak jsme o týden pozdě tady. takže víme, kdy má narozeniny. No to znamená... June, to je 6. Ne. Jo, 6. Ne, to úplně nesedí. Jo, to nevypadá správně, zkus to znova. No tak jako jelikož je červen a už jsme viděli, jak jí špehuje, tak to bude někdy v červnu, že jo? Vypadá jako, zdá se, že to udělá na narozeniny jeho děcka. No jako nevzdávám to, o čem to mluvíš? Tenhle dopis měl ve svém žurnálu, ve svém deníku. Vypadá to, že jeho dcera měla ráda plazy. 5. září 86. Tati, pan Winters říká, že nemám nikoho kontaktovat, ale přijde mi, že bych ti to měl říct. Zítra odcházíme, aby jsme udělali něco za 4 dny a prej to změní všechno. Jednoho dne pochopíš, proč jsem se přidala k brigádám, slibuju, se všímou láskou, Lola. Za 4 dny, jo. No tak jako hele, musí to být 6. měsíc, je to jako june, je to jako june, je to jako červen. Drahá Lolo, dneska by ti bylo 23 let. Říkaj, že čas léčí rány, ale pro mě je to akorát znova otvírá. I tak jsem se rozhodl, že tvoje narozeniny by neměly být dnem smrti, i pokud si to zaslouží. Dneska bude vždycky ten den, kdy se moje malá holčička narodila a nic jinýho. To mě nechává, s tím díky tomu mě zůstává jenom jeden den na moji pomstu. Ten den před těma rokama, před těma 10 rokama, kdy jsi řekla, že všechno se změní. Ono se to změnilo, ale ne v tom smyslu, v jakém jsi to myslela, tvůj otec. Um,
Ten chlapík to nemá v pořádku jste, ne? Trošku se nám zase mísej hlasy, OK? Dejte mě pokoj. 16. února 94. Dny se táhnou a jeden je nerozlišitelný od druhýho. A potom moment jasu. Změnil jsem názor naposledy. Vím, kdy se budu jednat, jenom nevím, kde. No tak počkej. Kdy ona měla narozeniny? Počkej. Ukaž mi tu fotku. 6. No tak to chci udělat 7. ne? Nebo jsem úplně blbej? Neodpovídejte, OK? Stane, co se zase to děcku dělá, legraci? Tohle je tvoje poslední šance získat svý prachy zpátky, zkus to znova. O čem to mluvíš? OK, počkej. 4 dny. Odcházíme za 4 dny, za 4 dny se všechno změní, to znamená to je 9. To je 9. září, OK? Dneska by ti bylo 23. Today marks the anniversary of Lola's death. In exactly 2 years, I will take my revenge. Přesně za 2 roky chce provizi o pomstu. No tak jako? Yeah, sometime in 1994. To znamená v roce 96, pokud to bylo natočený v roce 94, tak za 2 roky je 96, no to je jako teďka, to je aktuální rok, OK. Víme, že ona se narodila, počkejte vy dva o šoustě, ona se narodila 6. června. On nechce spáchat vraždu v den jeho narození. Což mi nechává jenom jediný možný datum pro moji pomstu. Já jsem asi úplně stupidní. Za 4 dny? Jako 9. Jako 9. září? Jako 9-9? To dává smysl, jsi genius! Objevil si, kdy vrah hodlá zautočit. Jako fakt sorry za to, že jsem ti ukázal besty, nevěděl jsem, co mě to popadlo. Pořád ale musíme zjistit, jak ten chlápek vypadá. No a kdy k tomu útoku donde? Ale, aspoň jsme s tím trošku pohli. Jo, aspoň trošku. A kde jsou tvý prachy, děcko? A tak víš co, dodržím svý sliby. Staje nám ječ navždy. Ale možná než odejdeš, tak se chceš na něco zeptat nás? Ani ne, já bych popravdě radši jenom odešel. Víte, jak se můžu dostat přes hranice? Mitch, to bychom nikdy neudělali, Petriesk k nám byla dobrá. Udělala z nás zloděje a tak, ale slyšel jsem, že pašeráci můžou pomoct. To by definitivně podlo. Jo, ale na to budeš potřebovat fakticky jako pořádný prašule. OK, díky, můžu prosím odejít, prosím. Prosím, já jsem byl v pořádku, mě by klidně stačilo odsaď odejít se svým životem nedotčeným, OK? To, že mám svý prašule, to je jenom bonus, jenom mě prosím nechte odejít. A už je, ta je mrtvá, nebo bude mrtvá. No tak on ji chtěl uníst teďka. A bude ji někde skládovat, že ono a 9.9. ji zavraždí, no, to má docela blbý, ženská. Prosím vy dva, prosím. Prosím, já kolem vás chci trávit co nejmín času. Do toho chci tolik. OK, vylíz nahoru. Mějte se, doufám, že už se nikdy neuvidíme. Doufám, že tady naše společná cesta končí. Tak. A teďka, díky tomu, že jsem v tom Fetal Groupě ti na nic nedoplatil, to znamená... To znamená, že se nemusím poučovat a že klidně, až narazím na nějaký budoucí feťák... já jsem doufal, že to znamená, že můžeme vzít tu motorku. Až narazíme v budoucnu na další feťák doupě, tak do něj okamžitě bez váhání vkročíme.
Sakra. Sakra. Sténamič! Jo no, Sténamič. Hlavně, že jste spokojený, chlapi. Hlavně, že jste mě neukradli o mých poctivě ukradených $116, OK? Máte jediný štěstí. Kolik stojí autobus? Možná 7? Možná bych pro jednou volil legitimnější. Po tom, co jsem zažil, tak možná stopování sebou nese velký riziko dalšího magora. Taxikář může být magor, OK? Magor může být i řidič autobusu, ale aspoň tam jsou ostatní lidi, takže si možná nedovolí. Když půjdu pěšky, tak narazím taky na nějakého magora. Dejte mě prosím legitimní tady MHDčko, OK? No tak jo. Krátí se to no, ne, že ne? On the road again. Just can't wait to get on the road again. Life I love is playing me.